Čau. Čtvrtý díl je tady. Polďák 7. Jdeme zjistit, jak je to s Monchou Blackovou. Jdeme se k ní vloupat domů, pokud si dobře pamatuju. Pokračovat ve hře? Tak, jo, je to tak, jak jsem si myslel. Skončili jsme před jedním domem. Mr. Jumbo, Jumbo Pofiderní, který ještě pravděpodobně zjistíme, co má vlastně za lubem. Tím, že si nás najal. A ještě něco bude. Tak nám zajistil přístup k Monče. Tak, tak, kočička. Není to ta kočka tý Paris? Ne, to je tam měla. To jsem měl Čiči, že jo? To nebyla kočka, že jo, ale pes. A hele, v tom křoví šmejdí nějaký kocour. No a co s ním budeš dělat? Nic, tyčí. Už tam tyč, hele. Už tady agresivní sklony jako tím to končí, ale tak můžu zase všechno vlátit klacíkem. Jde tady něco klacíkem? Nejde, škoda. Hele, a tady mistr mě plní maléš, je tady furt? Znova to zkoušet nebudu. A, dobrá, tak co tady máme? Je tady hrozně věcí, furt kašna. Krásná. Dobrý, nic, socha. Andílek. Bez hlavy. A tady, a. A hele, to tu asi zbylo po tom malířovi. Mrknu se. Nic zajímavého, jen nepoužitelný papíry. Tak aspoň tu krabici si nechám. Krabice se taky hodí, no a tak co dědo, jak jsi užil s babkou? Dobrý den, tak jak se máte? To jste vy? A teď už dobře. Představte si, domluvili jsme se s babou na večeři. Většina normálních ženských by se sebou něco udělala, jak se říká. Ale co se sebou provedla za pár hodin tahle, to je neskutečný. Ta transformace je smrtící, strašně stloustlá. A to už jsem ji chtěl požádat o ruku. Jen tak jsem to nestihnul, naštěstí. A Moniku jste neviděl? Neviděl. Teď jsem si ji nevšímal. Ale asi zase začnu. Díky za připomenutí. Není za co. No a vlastně jsme ještě nevyužili tu garáž předtím, že jo, vůbec. Lavičku vlastně, záhon jsme vůbec nevyužili. A popelnice, kdybychom prohrabali znovu. Nevím, jestli bude chtít. Bude, jo. Vlastně asi ne, že jo, tam nebude nic novýho. No tak asi jdeme jako k Monče, že jo. Člověče, běžte od těch dveří, tady nemáte co pohledávat. Počkej. No jo, teď už jdu. A já to mám domluvený od Mr. Jamba. Jo, počkej, on jenom otevřel dveře vlastně. No tak co tady můžu dělat? Krabici, trenýrky, můžu někomu dát trenýrky svoje? Vyrobit prak. Koho by napadlo? Vyrobit si z lavičky prak. Koho by to napadlo? Napnul jsem trenky. To koukám. No a teď z toho vystřelíš co? Klacek. Ne? Bednu, vystřelíš krabici? Hele. Pastička. Pastička na kočky. Připravím na tebe past, kocoure. Ale počkej, tohle, že jo, hele. Ty, to jsme dělali jako malý. Trochu to podepřu. To jsme dělali vždycky v lese, tyhle ty pastičky. Dávali jsme tam nějaký něco, nějakou dobrůdku. Čím bychom nalákali? Nedokončená past na kocoura. Ale počkej, teď vlastně já můžu teď už by to mohl chtít tady to, počkej, co to bylo? Něco toho rybího... Tohle, rybí kostra. Rybí kostra z kousky masa, to je na prd. Leda, kdybych chtěl nakrmit nějakou kočku. Teď chceš? Teď chceš? Teď tak tady. Nedokončená... No a tak... Aha. No jasně, tak. Provázek přivážu ke klacíku. Nějak to musím, že jo, ten klacík pak by to. No a teď? Past na kocoura. Tak, a teď to půjde. Tak, schválně. Pojď, rybí kostra. Rybí kostra. Ne. A tak... Jo, já musím nejdřív jakoby zjistit tady... říct té hře, že jsem to jako zjistil, aby mi to dovolila udělat. Jakože jsem teď zjistil tu kočku tady. Máte krásnou kočičku, paní domácí. Posloupnost. Je to moje chlouba.
a nechte moji micinku radši na pokoji a klidte se. Jen se nebojte, ta bába je na tu kočku vysloveně vysazená. Chtělo by to nějak tu kočku zaměstnat nebo jí hodit něco k jídlu, třeba to bábu odláká. Ale co? Kde já nějaký to jídlo pro kočku viděl? Asi stokrát to viděl, asi stokrát. Pojď. Rybí kostra z kousky masa. No jasně, něco pro micinku, to teda beru. Tak, opustit, teď to vem a pojď. No, to zavání průšvihem. Náhodou se trefím do té kočky, kostra se do ní zabodne a bába bude mít infarkt. To si na svědomí nevemu. Takže bys to vystřelil tím prakem? Ta kostra sotva drží pohromadě, tu jen tak nevystřelím. Aha. No tak počkej, tak pojďme chytit tady. Tak pojď, teď tě dostanu. Nalákáme tu micinku tady micákem. To je chudák vyzábla. To potřebuje. Těch koster ještě mnohem víc. Mám ho! To se bereme zpátky? Necháme to tam ležet, OK. Kocour. Hodit kočce kocour. Ten kocour je dost těžký. To přes ten záhon nepřehodím. Jo, takže vystřelím kocoura prakem, OK. Tak, mici, dávej pozor. Posílám ti tam Amanta. Amanty má jako z praku. Micinko, co to tam vyvádíš? A cesta je volná. Zhůru do bytu k Monice. Tak jako otázka teď, jestli se prali, nebo jestli... Tak jsme tu. Nefalšovaný mimozemský doupě. Každý padouch si schovává trofeje a tahle mimozemská potvora nebude výjimkou. Tak se ukaž, co pak tady máme. Máme toho dost. Takže šatník. Šatník plnej nepotřebných hadrů. Mrknu se pořádně, tak jsem nenašel ani nahatýho chlapa, ani kompromitující materiály. Kam to jenom mohla dát? Ufonka jedna fikaná. No počkej, a nezjistím, že jsou z toho... Jak se to jmenovalo? Teflon? Jako, že by tam měla hadry z toho teplonu. Nástěnka. Nástěnka s nějakýma detektivníma zápiskama. Moment, za nástěnkou je mezera. Zamířím do ní svůj orlý zrak a vidím plnou zeď. Ale moment, tady je nějaký papír. Bylas skvělá, brouku. Příště si to zopakujem. Pilot Jerry. Na toho si posvítím. Možná jí učil pilotovat létající talíř. Ale to je všechno. Nic dalšího se tady neschovává. Tady máš dole létající talíře. Špinavé. Hora špinavých talířů. Ta ufonka si s hygienou hlavu moc neláme. Co třeba gauč? V něm se toho dá ukrejt dost? Sponka, použitá žvejkačka, obal od čokolády, no nic zajímavého. Kde to jenom může být? Co pak tady teda ještě máme? Okno? Krásný výhled na homelessáka pod stromem. No, hele, sklenka. Prázdná sklenička, no to je ale darebáctví. Ani trošku mi tam nezbylo. Teď jsi ani nechtěl to vínko předtím, jsi měl, hele, ve versáčku vínko a to jsi taky nedal. Skřínka. Skřínka značky Trotl a Syn. Tak to mi nic neříká. A na úkryt to taky nevypadá. Naopak, že jo? Pojď to nějak rozebrat něčím, hele. Roztřískej o to kytaru. Já bych něco roztřískával, sorry. Modrá knížka. Modrá knížka. To byl můj sen od dětství, ale nakonec jsem na vojnu stejně musel. No a... Jo.
Opět útočíš na nízký půdy a chceš rozptýlit moji pozornost a opět se ti to nepovede. Dámské kalhotky. Aha, důmyslná past. Víš, že slídím kolem. Ani se jich nedotknu. Bude pod nima granát. Jsem o krok před tebou. Bez tak, ta Monča je normálně nějaká detektivka, ne já ta taky, že jo. A pátrá úplně po tom samém, co mi. Jenom našla nějak ten spray, že jo. Skřínka se šuplíky. A my se s ní spojíme a budeme pátrat spolu. Na ní už konečně chápu úsloví praskat ve švech. Ale ať koukám, jak koukám, nic tady nevidím. Váza s kytinami? Váza s kytkama je nejčastější úkryt. To je až primitivní. Mám tě, potvoro. Podívám se a... Nic. Sakra, jak to, že tam nic není? Musela projít nějakým výcvikem práce v utajení, jinak to není možný. To není možný. Někde to přeci schovávat musí. Co mi jenom mohlo uniknout? A jsme prohledali všechno už, jo? Protože tady jakoby už nic... Prsenka, skřínky, že jo? Všechno, šaty... Hele, kobírec. Kobírec. Tak, já už nevím. Někde tady přece musí něco bejt. Ale moment, tady je nějaký opotřebovaný koberec. A pod ním něco je. Zatáhnu. Ten koberec je jako přikovaný. Sakra, co je s tím závěsem? Aha, tam kdo je? Počkej. Teď je to člověk. Už vás mám, Moniko. Agenty jste možná odlákala, ale mě neoblafnete. Vylezte ven! Aha. Aj. Tak je to jasný. Au, co to bylo? Jau, mě bolí hlava. Au, to je mě. To je neskutečně prohnaná ženská. Příště si beru helmu. Ta potvora mě připoutala k radiátoru a teď tady tluče špačky. Toho musím využít. Osvobodím se a pak uvidí. Pro boha, co to tady tiká? Snad to není nějaká bomba. Klid, pan Kráci, budíček. Klid, je to támhle ten budík. A sakra. Zbývá 40 sekund do zazvonění. Musím to rychle nějak zastavit, jinak se Monika vzbudí. Bude odpočet, bude. A, lahvička. Nejdřív bych se... A. Pojď, klíček. No to budou určitě klíček. Dosáhneš tam, buď. Ale nedošáhneš. Co tady máš poblíž? Ramínko. Ramínko. Tak ho seber. Dobrý. Mysli, pan Kráci. Jestli to začne z... No, co překlikám, musím to překlikat, sorry. Ramínko, klíč. Na mě si nepřijdeš. Pojď, musím to překlikat. Jsem mysl... No, možná jenom... Tak... Je... Už stichni! No to je dost. Naštěstí se neprobrala. Zvláštní. Ta je snad hluchá. Ještě štěstí, že... Ježíš, to by mě naštvalo, kdyby to fakt bylo součástí hry, že to musím stihnout. A on do toho kecal. Já jsem přeskakoval ty jeho řeči, že jo? A stejně jsem to nestihli. No tak... Dobrý, tak jdeme lahvička. Lahvička s čím si? Může to být past. Určitě nebudu očuchávat nějaký mimozemský lek tvary. Čekej, tak co tady máme, co jsme předtím neměli? Prohledat Moniku, to si teď netroufnu, nebo troufnu? Tak asi troufnu. Budu jí muset prohledat, ale v cestě mi brání kupa špinavých talířů. Jestli je rozbiju, tak se probere i neboštík. Musím je někam přendat. Počkej, tak v té látce? Ne? Tak je sebereme a přendáme. Herd.
tak. Aby to nedělal ten Rámus, že jo? Já jsem nervózní a klepu se jak drahej pes. Buď v klidu. No, nejsem v klidu. Musím se Zenově vyklidnit, jinak se k Monice nedostanu. Můj guru, poručík Pišvejc, je daleko, budu muset sehnat někoho jinýho. Zenově se vyklidnit. Čím bychom se mohli Zenově vyklidnit? No, trošku se napít, jo, ale tak jako... Nebo si zahrát? Zahrajem si, ne? Jako, že bychom si udělali transvesty show pro se a tím se vyklidili? Já můžu odejít. Počkej, no tak... Jasně, chápu, takže někoho seženeme jinde. No a co tady ten ruský hovní vál, jako? Znova to zkouš... Ne jo, tak děda, že by nás vyklidnil. Já vás zdravím. Potřeboval bych od vás slyšet nějaký Zenový moudro. Za prvý vypadáte tak v pohodě a za druhý to stejně nikdo jiný není. Zenové moudro bys rád. Máš ho mít. Táhni vřiť, ty černý mraku, a přestaň mi začlánět. Aha, rozumím. Teda kecám. Vůbec nerozumím. Pankráci, máš štěstí, to je Zenovej mistr nad mistry. Jen tě zkouší, aby zjistil, zda si hoden. Musím vymyslet nějaký Zenový dotaz. Zenový dotaz? Mistře, můžu ještě? Tak co pak? Co zase chceš? Aha. Ježiš, kolik třešní, tolik višní, nedělejte kraviny, sbírejte léčivý byliny. Co je víc, 3 kosové nebo 1 vrabec? Jak zní tlesknutí jedné ruky, ukončit rozhovor? Kolik třešní, tolik víš, kolik... 3 kosové nebo 1 vrabec? Takový to, co by jako... Fakt jako zamyšlení. Jak zní tlesknutí jedné ruky? To je takový jako mindfuck docela, ne? Jak zní tlesknutí jedné ruky? Cože? Jsi šáhlej? Nohni tak se ke mně. Takhle. Všechno jasný. Děkuju, mistře. Jste velký odborník. Jsem úplně Zenově vyklidněn. Jo, takže jako jo? Takže to zabralo? OK. Tak jdem před do talíře. Tak. Facka od vejpitky mě dokonale uklidnila. Myslel jsem, že to bude úplně jiný jako... A... Závěr, ta otázka, než jako facku, ale... Tak a je to. Vyklidněný guru Pankrát zase zabodoval. Cesta je volná. Jste si mysleli, co? Tak ji prohledáme. Ještě, že mi není vidět do tváře, jak se červenám. No co? Úkol splněn, ne? A Ufonka stále hibernuje. Měla u sebe jen nějakou sošku. Bůh ví, proč to sebou tahá. Tam chyběl s sebou. Vzpomněl na, jak jsem dělal tu svoji sérii, kde jsem se navážel do gramatiky. Gramrnaci. A co to je za sošku? Baletka nějaká. A tu můžu na něco použít, hele. No jo, hrací skřínka. Hrací skřínka. Já to jí proberu určitě. No jasně, hrací skřínka. On říká ty stejné věci, co vždycky řekl já předtím. Milá Moniko, mě neoblafneš. Značka, trot a syn, to jsou přeci nenápadný trezory pro celebrity. Teda to jsem zvědavej, co tam najdu. Teda tady toho je. Vysokoškolský diplom Monika Black. Absolvování Hvězdné akademie s vyznamenáním. He, rektor Dort Vedro. Sakra, to je ten darebák, co vyhrožuje celému lidstvu. Řád agenta čekatele 2. stupně. Pochvala za vynikající práci při likvidaci planety Luxus Moribundus. Tak tuhle planetu jsem neznal. Žádná škoda jí není. Má se jmenovat nějak pořádně. Třeba Pluto. A tady rozkaz k akci. Kadetko Moniko, rozkazuju vám. Za prvé,
přiletět na zem, za druhé zmapovat situaci. Za třetí proveďte akci X, že by fakt byla mimozemšenka. Firmě Versáčko. A mám to. Pověstná akce X. Takže rozkaz k atentátu na paní Donatelu a ukradení vzorku tajný textilie je potvrzený. Pankráci, vypadá to, že jsi přišel za 3:08. Teda ne, za 5:12. Zase si zachránil svět. Zavolám sem zásahovku a rychle pryč, kdo ví, čeho je ta vesmírná příšera schopná. Zavolám Jumbovi. Jumbotron. Zdravím vás, Pankráci. Tak co je nového? Tak pane Jumbo, máme to. Ta ženská, nebo co to vlastně je, je mimozemský asasín. A taky neskutečně proradná mrcha málem mě dostala. Používá sofistikovaný zbraně mimozemského původu, ale na mě si nepřijde. Díky svým schopnostem jsem jí proklouzl přímo pod nosem, zatímco hibernovala. Mám všechny důkazy, je to jasný. Pankráci, tedy pane detektive, jste borec. Našel jste nějakou zmínku o tom kosmickém stroji? Bohužel nic, ale když mi zneviditelnila šaty, tak mají určitě technologie na skrytí celého letounu. To nevadí, misi jste splnil. Mám jednoho známého a ten ze slečny Moniky dostane všechny potřebné informace. Teď se stáhněte, na místo jede Delta Force. Cože? Američani? Tady? Kdo jiný? Máme tak záruku, že problém vyřeší se nejvyšší rozhodností, abych nezapomněl. Vím, že jste na to zvyklí, ale jste hrdina pro celý svět. A svět je potřeba informovat. Mám pro vás ještě jeden poslední úkol ve Washingtonu a pak mi pošlete fakturu. Jo, zdraví Američané a vy ostatní. Během toho, co celý svět s napětím sledoval vývoj situace kolem havárie mimozemského letounu, naše administrativa nezahálela a v rekordním čase se nám podařilo odhalit a zajistit nepřátelskou mimozemskou agentku. Díky mně si může celý svět oddechnout. Teď mi dovolte, abych představil našeho hrdinu, elitního detektiva Pankráce. Poskytne vám případu bližší informace. Mě baví, jak má ten brněnský přízvuk. Zdraví hlupany a všechny ostatní. Pátrání po důkazech bylo velice komplikované a tam, kde ostatní selhali, já postupoval dále. Sbíral jsem střípky informací a nakonec jsem neskončil s holým zadkem. No, možná dvakrát, ale zkrátka s nasazením vlastní kůže jsem odhalil důkazy, které usvědčují Moniku Black, rádoby módní blogerku z přípravy mimozemský invaze. Jsme si absolutně jistí, že Monika Black je mimozemská agentka a plánovala zde rozsáhlou sabotážní akci a technologickou špionáž. Její plány jsem včas odhalil, zachránil paní Donatelu a ufony klepnul přes tykadla. To mají za to, že jsem si kvůli nim rozlil pivo. To je asi tak všechno. Naschledanou. No ale, já myslím, že zdaleka nejsme u konce. Měsíc. Tak co se z toho vyklube? A je tu zase sobota. Víkendová pohodička. Opakuji Honzu Rambouska, to já rád. Snad to dneska dokoukám. Můžu něco? Jo, nemůžu. Sakra, chceš zase cash? Reklama. Celebrity. Jo, celebrity. Co to je? Aha.
5 miliard rovnou do díry. Sleduj online. Za... Aha! Ještě mě vůbec nenapadlo. Já jsem věděl, že tam nějaký ten celebritykon má být, ale vůbec jsem nevěděl, že to je takhle jako napojený. Co to mělo jako být za pošáhanou reklamu? To byla nějaká skrytá kamera nebo co? To je nějaká kampaň. No nic, zpátky Rambousek. Jemu to nedošlo. Ježíš, co je zase? Vážení diváci, přerušujeme původně plánovaný program a představíme vám největšího tulpase v celé galaxii. A bude to opravdová prda. Tak to se fakt těším. Kdo to může být? Je to... Polda Pankrác! Cože? To si snad někdo dělá srandu. Tento nekorunovaný král všech hňupů odhalil neexistující mimozemské spiknutí a neskutečně naletěl pořadatelům CelebrityConu a omylem zmátl celý svět! Ve spojení jsme s panem Krejzarem, který stojí za celou akcí a je pořadatelem CelebrityConu. Dobrý večer! Zdravíčko, Jardo. Pochopil jsem správně, že celá akce byl dokonale promyšlený marketing a snaha upoutat lidi na show Chceš cash? Je to tak, cíl byl splněn. Naše servery právě kolabují pod náporem diváků. Součástí zahajovacího ceremoniálu na letošním CelebrityConu bude show Chceš cash? V rámci této show schodíme z našeho PR letounu, který už určitě znáte, 50 pytlů narvaných dolary. Poletí rovnou do Bolzánovy transportní díry. Každý, kdo se připojí, bude mít šanci získat zásilku, která se neodmítá. Všechny diváky zvu na zahajovací show letošního CelebrityConu a ptám se, chceš cash? Já tedy rozhodně ano. Chcete říct, že pokud budu sledovat show a zapnu B-přijímač, tak mi skrze něj dorazí balík peněz? Transportní systém Bolzánovy díry zahltíme miliardami dolarů. Peníze budou létat ze všech aktivních přijímačů, dokud se systém nevyčistí. Nikdo netuší, kdo kolik dostane, ale bude to strašná pecka. Proč jste se rozhodli upozornit na show právě tímto způsobem? Máte strach z nedostatku návštěvníků CelebrityConu? Naopak, Jardo, fanoušků máme dost, ale dnešní doba je podivná. Lidé sledují na Meganetu neskutečné kraviny. Kvalitní zábava mizí a my jsme právě všem ukázali, že nepatříme do starého železa. Sleduje nás celý svět, takže lidi, přestaňte čumět na blbosti a choďte do kina na pořádné filmy. To je slovo do prenice. Děkuji za exkluzivní informace a uznávám, že jste s námi pěkně běhli. Naschledanou. Chcete cash? A jak se k této obří nachytávce staví samotný prezident Trumpeta, který se stal nechtěným účastníkem akce? I s tím jsme nyní ve spojení. Slyšíme se, pane prezidente? Slyším vás, Jardo. Bohužel, mistr Pankrác nám předložil naprosto důvěryhodné důkazy. Nikdo se nenomákal, že je to takové tróba. A tak jsem do Londýna omylem vyslal Delta Force. To je pochopitelné, pane prezidente. Chybička se občas vloudí. Kdy jste na to přišel? Během standardního výslechu té kočky Black v Area 51. A tady bych chtěl upozornit, že výslech proběhl v přátelské atmosféře. Slečně Black jsme dali pořádně napít, aby tady v pouštním klima měla co pařit. No prostě jsme zjistili, že Monika není žádný emzácký agent, ale obyčejná čorka, která čorla šolnu z novýho matrošu, aby měla o čem psát. Paní do Nutelu nechtěla odkráglovat, prostě jenom slidila kolem fabriky a ufachčila paparazzi fotku paní do Nutely. No prostě nějaký krpy se staly, ale moje vina to není. Make VHS USA great again. Názle. Děkuji, pane prezidente. Řeknu vám, přátelé, neuvěřitelná marketingová akce. Takových se dnes už moc nevidí. A vy se, milí diváci, pokochejte ještě jednou pohledem na retarda první třídy a vychutnejte si tematicky laděný film Blbec k večeři. Loučí se
Jarda Klátil. A mám po náladě. Rambousek zase nebude. Jdu na vzduch. Haló? Neznáme číslo. Jste to vy, detektive? Ano, myslím, že jsem to já. Kdo volá? Měl jste zapnutou televizi? Jo, a jsem zhnusen. Dát blbce k večeři místo Rambouska? Jak to nevěří, prostě. Udělali z nás pitomce. Z nás? Kdo volá? Počkejte, zapnu si video. Tady je Monika. Monika Black. Cože, vy? Vy máte tu drzost mi volat? Po tom, co jste mi provedla? Počkejte, ušili to na nás. Jo, teplonovýho páva na mě ušili a porval jsem se s ním jako chlap, tak nefňukejte. Pankráci, oni něco tají. Byla jsem na stopě únosu vědce, který pracoval na zmizíku. Látce, která... Vím, co to dělá. Zažil jsem to na vlastní kůži, netřeba připomínat. Kde jste to vzala? Měla jsem v bytě důkazy, ale všechno je pryč. Ještě včera jsem měla tisíce shlédnutí a dneska je ze mě internetový psanec. Oni něco chystají a spolu to můžeme rozlousknout. Očistíme svoje jména. Potřebuji vaši pomoc. Máte pravdu. Kdo v Pankrácovi seje větry, sklidí bouři. Moje detektivní trencle ví, co říkám. Jestli něco chystaj, tak je dostaneme. Výborně. Kde začneme? U Versáčka? Ne, tam, kde jsme skončili. Na Celebritykonu. Musí tam mít to speciální letadlo. To nás dovede tam, kam potřebujeme. A pak usekneme užovce ocas. Snad zmyjí hlavu, ne? Ne, ocas. Jo, to ani nedošlo. Kde má užovka ocas? Za hlavou, celá je ocas. Takže jí usekneme ocas. Chcete-li detektivem býti, musíte Filipa míti. Tohle bude teda těžký, ale jdeme na to. Jo, a ještě důležitá věc. Já jsem zvyklý cestovat v hávu ostudy, ale vás nesmí nikdo poznat. Budete cestovat inkojito. Prosím? No dovolte, v žádném případě. Jo, vy myslíte inkognito. Jo, teď říkám inkognito. No zkrátka na tajňáka. Je to u macochy. Takže napřed po D1... Na těch schodech do Brna mě nikdy neopustí vztek a pak se tam sejdeme. Schodech do Brna. Souhlasím. To je dobrá hláška. Tak na viděnou v Interhotelu u Macochy. Kdo tam bude druhej, je Bačkora. Schodech do Brna. Tak jsem tu. Aha. To byla cesta. 190 kilometrů uzavírek na 200 kilometrový dálnici. A ještě jsem vyklepanej jak ratlik. Ale vypadá to, že jsem vyhrál. Slečnu Moniku tu nikde nevidím. Tak se tu zatím trochu porozhlídnu, než dorazí. Hele, tohle je ta, co je na té obálce té hlavní grafice k Poldovi. Tak schválně, a co tu dělá Pariska? Vole, jo, na Celebritykonu, že jo, kde jinde by byla. No tak Paris, čau. Ale to je náhodička, co vy tady? Ale hledám pračku. Tady? Někde být musí. A vůbec, když jste tak chytrej, tak mi poraďte, kde bych ji mohla najít. Na co pro boha potřebujete pračku? Ale kvůli Čičimu. Víte, on hrozně rád značkuje. Nejspíš z piknikové deky pana Mlaska něco cítil. A přeznačkoval? Je vidět, že máte zvířátka rád a rozumíte jim. Přesně tak to bylo. Jenže pan Mlask asi ne a příšerně se rozzuřil. Dal mi tu deku a pokud prý nebude čistá, tak mi dá deku. Moc tomu nerozumím, ale vypadal odhodlaně a nevlídně, tak ji potřebuju co nejdříve vyčistit. Aha, tak s tím moc nepomůžu. Hele, už ty dostáváme nabídky, něco se ptát. Ptát se na Krejzara. Slečno Paris, neznáte náhodou pana Krejzara? Tomíka, teda ten je úžasný. No jasně, že ho znám a navíc je to můj dobrý kamarád. Opravdu, to je skvělý a mohla byste mi s ním domluvit schůzku? Domluvit? Já s ním ještě moc nemluvila. Seděla jsem hned vedle něj.
o řadu vedle něj, o řadu a pár židliček vedle něj na Oscarech, víte? Aha. Dobrý kamarádi. A zeptat se na celebritu. Musím se vám přiznat, že jste moje oblíbená celebrita. Budete mít uvnitř autogramiádu. Co? Takovou offline trapárnu? Dovnitř nejdu. Naši tady kupujou hotel. Aha, takže dovnitř mě asi nepomůžete, co? K tomu vám pomůže vstupenka. Vstupenka, ok, tak to asi to, ale tak co chudák čičinka. Ta představa, co s ní pořád dělá. Jo, dobrý. Kačenka. Nechte to ležet, to je Kačenka, nejoblíbenější hračka Čičiho. Já bych mu ji třeba hodil. Kde pak? To už tady bylo. Předpokládám, že tentokrát by skončil přímo v díře. Nechte jí a Čičiho na pokoji. Dobrý, deka. Flanelová deka a dost divně smrdí. To si nechci domýšlet. Bolzánova díra. Impozantní objekt. Bolzánova díra. Něco jiného je o tom slyšet a něco jiného je to vidět na vlastní oči. Má sloužit k přesunu věcí a signálů. Není tu nějaká cedule s popisem, docela by mě to zajímalo. Tak nic. Snad nějaká červí díra nebo co? Já můžu jít tady jakoby takhle dál? Já můžu tím tunelem. Ale počkej, tak to ještě teda tím pádem prozkoumáme tady. Já tady toho ještě je. No a tak zjistíme, co je tohle zač. Dobrý den, slečno. Můžu? Ehm. Co pak, máte kašel? Pankrát, si víte, kdo jsem? No jasně. Aha, sakra, hele, Klaudie, já ti ty alimenty fakt poslal. Jestli nedorazili, tak to museli nějak zblbnout v bance. Ale ne, já nejsem vaše bývalá. Já jsem přeci Monika. No jo, fakt, Monika. Teď to vidím. Já bych vás vůbec nepoznal. Vaše nový maskování je úžasný. Jsem hrozně rád, že se s váma potkávám takhle naživo. No, helejte, já teda moc nadšená nejsem. Potkali jsme se vždycky jen krátce a... A vždycky jste mě pěkně zavařila. Některé věci mě ještě teď budějí ze sna. A do parku už pomalu nechodím. Kvůli vám jsem za pěknýho pitomce. Cože? Kvůli mně? Jsem v tom úplně nevině. To mě uspali v bytě chloroformem. Aha. A to vy jste na mě nechal zavolat zásahovku. Uspali. Za tohle někdo zaplatí. A my musíme zjistit, kdo. Dobře. Uděláme za vším tlustou čáru a jdeme do akce. Souhlasím. Mimochodem, když jsme teď něco jako parťáci, nebude lepší si tykat? Nejsem proti, Pankrác. Monika. Super, máš něco, co by nám pomohlo? Jen střípky. Paní Versáčko něco tají. Kvůli té nové kolekci šatů někoho unesli. Důkazy jsem měla v bytě, ale teď je všechno pryč. Ty lidi z Celebrity Conu, Krejzar a další, museli dobře vědět, co dělají. Určitě jsou v tom taky namočený. Dobře, tak jdeme na Celebrity Con a posvítíme si na pana Krejzara. Provedu prvotní průzkum a ty mi Krejzáda. Všechno jasný? Dobře, pane detektive, všechno jasný. Super, jdu do akce. Výborně. Jo, normálně dneska v tomhle díle bude tolik kecání jako nikdy předtím, takže se omlouvám, pokud to není úplně záživné toto kecání, ale tak musíte vidět kontext, že abych to mohl přeskakovat, abyste viděli to hraní, ale tak vím, že spousta z vás si to třeba nechce zahrát tu hru a jenom koukají na ty let's play, což je škoda, měli byste si to zahrát a hlavně byste si tu hru měli pořídit, protože a je to super způsob, jak podpořit tvůrce, který si to zaslouží. Tak, co tady máme? Přístroj. To vypadá na čtečku vstupenek. Bohužel žádnou nemám. Takže to musíme nějak... Případě poruchy volejte servis. V případě, že nemáte vstupenku... No, tak o tom tam nepíšou tady nic, vypadá, co se dalo čekat. To bude servisák tady vpravo, že určitě. No a tady ještě nahoře bylo střížka. To je zajímavý doplněk tohle sto. Jakoby to tu někdo narychlo přimontoval. Nebo spíš vomotal tunou izolepy. Hned u vstupu, že se nestyděj.
Počkej, a to je vlastně to samý tady, že jo? Tam asi nemůžu. Pro vstup prosím vložte vaši vstupenku. Jo, to není servisák, to je... neprojdu. To je nějaký jakože bodyguard. Sekuriťák. Já vás zdravím. Hele, dejte si odchod. Nemusíte být hned naštvaný. Čekal bych, že návštěvníky bude vítat někdo příjemnější. Návštěvníci tu ještě nejsou, jdete brzo. Jenže až ta šaráda vypukne, tak při mý smůle tady budu tvrdnout stejně. Nahrnou se sem davy lidí a já tady budu šacovat kabelky a hlídat ožrali. Zatracená práce. No to chápu, že jste naštvaný. Taková práce asi není nic moc. To vám povím. Byl jsem v armádě, chvilku detektiv, a teď jsem zakotvil tady jako velitel, tedy bejvalej velitel bezpečnosti. Ale takovýhle okrus to jsem nikde nezažil. Byl jste detektiv? Vážně? Já jsem Pankrác. Já? Pepa. A co? No, že jsem Pankrác. Taky ale nic. A proč je to oprus teda? Ale asi jsem někoho naštval. Jak jsem říkal, dělal jsem šéfa bezpečnosti v tomhle areálu, ale na konci pozvali nějakou novou partu, nasadili svýho koně, takovýho divnýho, upoceného plechovýho chlápka. Mě degradovali na řadovýho hlídače u brány. Navíc tady musím hlídat parkoviště a hranatou káru pana Mlaska. Plechovej, upocenej, jak se jmenuje? Ježiš, to je Cyberdrak, no, mi to nedošlo. Ježiš, to si nevzpomenu, má takový exotický jméno. Jako něco sladkýho a horkýho. Termix? Ne, evokovalo to ve mně nepřehřátou cukrárnu. Dort? Dort Vedro? Jo, přesně tak, to je on. Aha. No tak to je moc zajímavý. Hele, Pepo, ty se nerozčiluj, to škodí zdraví. V klidu hlídej auto a hoď to za hlavu. No, to se ti řekne, to jsem chtěl. Jenže to není všechno. Chvíli jsem nedával pozor a někdo z auta ukradl Mlaskovy koule. Co to pro boha zase je? No jo, slyšíš dobře. Železní koule pana Mlaska. Chce s nima lidem předvést, že se skla jeho auta nedají prorazit. Toho bude možná docela bolet. Jeho to bolet nebude, ale mě to bude bolet. Tenhle průser půjde na mý triko. Hele, tak to mě mrzí. Prosím tě, Pepo, potřeboval bych se dostat dovnitř. Asi střízlivej. Proč? Ale na konu platí přísná prohibice a my to musíme při každém průchodu kontrolovat. Prohibice? Jo, naprostej zákaz alkoholu. Kam na to ti troubové choděj, to mi vysvětli. Ale přepis je předpis a rozkaz je rozkaz. Já asi? Jako bývalý voják musím jít příkladem. Takže mi dýchni. Jasně, když to musí být, tak já foukám. Díky, v pořádku. A teď dej vstupenku tamhle do toho automatu a on tě pustí dovnitř. No, já vstupenku nemám. No tak to máš smůlu. Aha, ale kdybych ti našel ty koule, tak by to nějak nešlo zařídit. Hele, moc tě neznám, tak ti nic slibovat nebudu, ale kdybys mi pomohl, tak bych ti byl fakt vděčnej. No tak dobře, zkusím s tím něco udělat. Tak, tak jdem hledat Mlaskovo železný koule. Sorry za to samý tady povídání v dnešním díle, ale... Můžeš mi říct něco o díře? Koukám na to s otevřenou pusou. Jsem detektiv, že? Doma mám B přijímač, ale naživo jsem ji nikdy neviděl. Musím pátrat. Hele, já jsem voják, ne fyzik. Co jsem slyšel, tak se tu před pár lety objevila. Někdo zjistil, že když do ní hodíš věc nebo pošleš signál, objeví se jinde na zemi, klidně tisíce kilometrů daleko. Pak to nějaká firma zafinancovala a teď už to funguje cíleně. Posílá se skrz to pošta, zboží, data. No a to je tak všechno, co vím. Tak to vím z telky taky. Ale já myslel, když tam třeba hodím šutr nebo plivnu. Takovej chytráků tu bylo, to bych určitě neskoušel. Je to přísně střežený laserama, skončil bys v klepetech. Interhotel. Interhotel Macocha. Dějiště Celebrity Konu. Krásná stavba, co? Tobě se to líbí? Děsná komerce. Od doby, co se v propasti objevila ta anomálie, tak to jde všechno k šípku. Hotel turisti, teď tahle celebrity šaškárna. Kde jsou ty časy, kdy se dalo plavat na loďkách dole v jeskyni? Teď je tam kasíno. Jo, cukr tenkrát sladil a tráva byla zelenější. Zeptat se na Cybertruck. Jinak koukám na to hranatý auto. Jakoby MBčko projelo balíkovačem. To není škodověnka, co? To není. Tahle Mlasková kára má extrémně ostrý hrany.
Asi, aby to skvěle řezalo zatáčky. Ten chlapík myslí na každý detail. Krabičku se stříš. Jo, ten na vstupenky. Prosím tě, Pepo, všiml jsem si, že tu máte problém s holubama. Cože? Ta střížka tamhle. Chrání to ten vstupní automat před ptačíma náletama, co? Jen teda celkem amatérská práce. Blbos, nálety nikdo neřeší. Ale nějakej trouba chtěl ušetřit a dal jsem levný terminál Sahara 3 s nižší baterkou, určený pro pouštní festáky. No, jen mu jaksi nedošlo, že tady občas zaprší, takže tomu krámu po pár kapkách vylítnou pojistky a je po ptákách. Naštěstí zlatý český ručičky a 10 rulí megajurovy izolepy vyřeší každý problém. Jo, tak to znám z domu. S izolepou hrdina práská celá rodina. To bude zatím všecko. Takže dobře, nějak... Tak zatím. To pokropit vodou, no, aby to zkratovalo a pak se tam dostaneme, že jo? Futuristická kára, navíc extrémně ekologická, zamořuje jen okolí elektrárny. Jen okolí elektrárny. No co jsme tady ještě, tady můžu dál? Nemůžu už, ale můžu tady do ty díry. Tady se slečnou asi už nic, nebo pokecáme? Ještě jsem chtěl. No co je zase? Vyčiště... Tak co, už jste našla pračku? Bohužel, tohle je strašný. Čiči číhá na tu deku a jakmile se odtud hnu, tak ji zase přeznačkuje. To je zoufalý tohleto. Hleďte, půjčte mi tu deku. Já bych ji nějak zkusil vyčistit. Spíš ji vyprášíme deku. Teda jste zlatej. Bych vám odpustila všechny ty vaše nepovedené pokusy o seznámení. Ale dejte na ní pozor. Pan Mlask by se strašně naštval, kdyby se s ní ještě něco stalo. Jasně, nebojte se. Tak šup s ní do kapsy. No a co ta díra ještě teda? Impozantní. Ok, no tak se nepodívá do díry tady, nebo do tunelu. Tudy se jde ven, tam teď nepolezu. Ne jo. Dostat se na celé, jasně, potřebujeme koule. No a co teda s tou dekou, jako můžeme dělat? Něco tady jako, že bychom to zakryli od slunce? Aby se to nenabíjelo? Zakryjeme bezpečnostní krabičku proti vlhkosti, ale mám dojem, že by s tím Čiči mohl udělat něco jinýho. Tak poběž, Čiči, ty starý kropiči. Jo, takhle pokropit, no jo. Jak běží. A... Přesně to jsem předpokládal. Sakra, něco sem jede. Rychle, ať to není na mě. Co přijde? A? Roboťák, promluvit. Ahoj, člověče. Já net člověk, já robot. Ruskej robot? Ruskej to robot. Net ruština, to robočtina. Ale mě už taky zkazali, že ruštinu připomíná jet. Aha, já bych se potřeboval dostat dovnitř. Ty musíš počkat. Já to opravím a pak zkusíme tvoji vstupenku. A jak to čidlo ví, že je ta vstupenka platná? To je jednoduché. Všechna data jsou v datovém trezoru. Datlovej trezor? To je jako co? Ornitologický trezor na schovávání datlů nebo datlí? Datový, jako na schovávání dat. Jo tak, tak tomu říkám informace. Pankrát si ten datový trezor musíš najít a dostat se do něj. Tam zjistíš, kdo tohle setkání organizuje a třeba taky to, kdo stojí za tou fintou, která z nás udělala blázny. A nevíš, prosím tě, kde se ten trezor nachází? On moc tajný. Já neznaju, kde on být. No to jsem si teda našel informátora. Vyskázal něco? Jo, že dneska hezky už asi pršet nebude. Klidně by mohlo zapršet. To by vám nevadila zbytečná práce? Zase by se přece porouchalo čidlo. Co je mi do čidla? Hlavně by mohlo zapršet tamhle na tu kočku. Tu vidím a už se mi zvedá tlak v hydraulice. A kdyby měla od deště mokrý tričko, no. Hele, nechte si ty nechutný narážky. Na to tady není nikdo zvědavej. My jsme slušná společnost.
A vůbec, kdo vás naprogramoval takhle obšournickýho? Obšournický. Štítek manufakturní najdete, víte kde. A teď mě nech rabotať. Sprosták jeden plechovej. Rabotať. No zbavit se ho teda můžem tím, že tady jako odhalíme slečnu Paris a on za ní odskočí, co? No a když teda proklouznu kolem něj, asi nepůjde, co? No što, kam ty jecháješ? Zostaň zděs. Já se, jecháješ. Ale... Já zkazal zděs. Dobrý, no zděs, no. Nazdar. Teď už stojí. Tak jo, a tady teda nemůžu, tohle... Futuristická... No tak pokecáme s Bončou, že nic moc nevíme. Moniko, už jsem asi přišel na způsob, jak se dostanu dovnitř. Jo? A jak? No, potřebuju k tomu tebe. Musíš nějak zaujmout jo, toho robotního erotomana. Pořád vykládá, jak ti to sekne a chtěl tě vidět v mokrým tričku. No, na robota dost nezvyklý, ale já se mezi jo, tou myslel... smetánkou Monču, už radši nedivím ničemu. Paris. Myslíš, že to půjde? Robota jsem ještě nebalila. Neřeš to, prostě za ním zajdi a zkus, ať chvíli kouká na tebe a ne na bránu. Dobře, jdu na to. Tak se ukaž, Mončo. Jaká seš kouča. Hej, pane robot. Što slučilo? Ještě nic, ale mohlo by. Kolega mi říkal, že prý se vám líbím. Víte, já mám pro roboty slabost. Jste takovej urostlej a dobře sestavěnej. Jo, a já už... Ne, co? Počkej. Já už hraju za ní, nebo... Ne, nebo... Kam ten svět spěje? Jedinej, kdo má zájem o ženský, je robot opravář. A toho my využijeme a dostaneme se dovnitř. No. Ty kráso, to je high-tech centrum. Já už myslel, že... Tady toho je jak na matějský pouti. Jak tu mám najít datovej trezor? No nic, dáme se do toho a nějak si s tím poradím. No počkej, a tak já nepotřebuji tej datovej trezor, když už vstupenku mám, že jo? Nebo jako, nemám, ale dostal jsem. Jo, ale tam jsou ty informace vlastně. Je tady věcí zase, tak ukaž, tak co pak tady máme? Místní reklamní nástěnka s několika plakátama. Hele, nějaký tady Cats, muzikály. Tam asi nepůjdu ještě. Tady Carrot Head, ne? Jo, to je... Já tě zdravím, kde to jsem? Ty jsi musel něco pít. Tak dělej, já chci taky. Já nic nepil. Já se tu jen tak rozkoukávám, víš? Aha, no tak se rozkoukávej. Stojí to tu za úplnej vilež. Kdybych to věděl, tak jsem sem nechodil. Jak to? Ale myslel jsem, že tu budu trénovat celebrity, ale nabídli mi akorát nafukovat balonky a bavit lidi. Navíc mám žízeň, že bych mohl lemtat ve dvou hospodách zároveň. Strašný podnik tohleto. Jo, ale k tý tvý první otázce. Tady se tomu říká centralák, jako centrální dvůr. Aha, díky za informaci. Jo, a jmenuju se Pankrát. Já jsem klaun Pewky. Moc mě těší. Jo, a prosím tě, Pewky, hledám tady datovej trezor, nevíš o tom něco? Ty jo, nic, cvičím, foukám, na blbosti nekoukám. Aha, nevadí, tak ať ti to jde dobře od ruky. Doslova, Pewky, jakože blinkáček, jo? Clown blinkáček, činky. Činky, těma se ten clown udržuje v kondici. Hele, zavřeno? Zavřeno. Radši tam nepolezu. Muzeum her. A co tady je pak? Je tady to, hele, tady je teda fitko, tady nějaký, to vypadá to kino. No a co tady teda za to ufona? To asi nevypadá na kostým. To je dobrý cosplay. Je mi to nějaký povědomí. No teda jaký cosplay? To je pravá kůže, real skin přece. No jasně, vy jste ten intergalaktický sexuální turista, že jo? No jistě, čumáčku, jsem to já. Však jsem tě poznal hned. I po 20 letech si vzpomínám na ty tvoje ruce. No to bylo v nějakém poldověstu. Jak dosedali na můj obličej. No ve dvojce, ne? To máte zajímavý vzpomínky. Co já pamatuju, tak jsem vám dal pěknou nakládačku. To bych se chtěl omluvit, ale bylo to v rámci detektivní je to práce. Snad. Ale co tě nemá? Zase si to někdy zopakujeme, jo? To asi bohužel. Násilí je mi cizí.
Leda kdybyste mi řekl, kde je tady datovej trezor, to bych vám s radostí jednu natáhl. Jejda, myslí, ach jo, o tom jsem fakt nikdy neslyšel. No vaše chyba, tak holt nebude nakládačka. Ty byl podle mě ve dvojce. No, buď věznice nebo ve dvojce, stopra. Páne jo, to je stavba. Chrám přispěvatelů a jsou tu i jejich portréty. No to je paráda. Ježíš, to je... Ticho tam, Hergot, jste na svaté půdě. Hergot baba, ta je ostřejší než kára pana Mlaska. To jsou přispěvatelé, co přispěli na Poldu. Asi jakoby ty vyšší částky. Ha, tak tenhle je fakt dobrý. Údajně snad i největší. To je super, no tak asi se nebudem prohlížet všechny, ale super kluci, že jste přispěli. I tady dámy teda koukám. Tak, socha. Halo, kam to jde? Jak to co myslíte? Je? Chci se podívat na sochy. Sekce se sochami je jen pro VIP. Aha, no dobře. Tak počkej, co tady... Jež tady to je... Stoupnout? Stůjte! Tam nemůžu. A taky stoupnout, hele... terminál. Stůjte! To tam taky nemůžu. Jakože nikam. Stůjte! Jakože vůbec. Sakra, jak se tam mám dostat? Možná najít nějakou vadu na obrazech a pak jí to spravit, nebo tak něco? Pak jí to spravit? Najít vadu na obrazech. Stůjte! Pardon! To nenajdu takhle, že? Sakra, jak se... Tak si s ní promluvíme. Dobrý den. Neznáme se od někud. Někoho mi hrozně připomínáte. Odkaď byste mě mohla znát? Neseděla jste na Pankráci? No ano, ano, Pankrác. Jste to vy. Vždyť to jsem já, Trudy Plecita. Poslala jsem vám podkovu pro štěstí. Ano, už vím. A vy jste mi ani neodpověděl. Styďte se. Ale co? Máte smůlu? Já už mám jiného. Lepší partie. Co vám budu povídat? Tak to mě mrzí, to jsem přišel opravdu bohodně. To teda jo, a už buďte sticha, Hergot. A ještě prosím, myslíte, že bych vás mohl ze známosti poprosit o podrobnou prohlídku tohoto krásného chrámu? Zajímal by mě každičkej detail. Ale jistě, zlatíčko. Tamhle jsou jasný, sochy, tady jasný. Obrazy a dveře za sebou jemně zaklapnout, nebouchat. Tyjo, ta je ostrá. Tak od tý se o datovým trezoru nic nedovím. No ale... No počkej, tak... Stůjte! Pardon, jo, ale sakra... Se mě pustí, že jo, tím sochám teda. Stůjte! Ne? Pardon, počkej, sakra... Teď mě... Stůjte! Teď mě pustila! Sakra... Počkej, no jasně, takže... Na to musím asi úplně jinak. Teď moc nechápu, já jsem se, že mi tam pustila. Můžu se... Hrgot, už jsem mám všech... Tak nic, tak jdeme jinam. Tak co tady máme, muzeum her? Ty kráso, tady je automatů jak ve Vegas. Polna dvojka, ježišme. To je podle mě stejně fakt nejlepší díl, ta dvojka. Dokonce mají Poldu dvě, jen teda obsazenýho. Zkusím toho chlápka přemluvit, aby mě k němu pustil. Haló, pane. Neruž vole, hraju. Máš moc dobrý vkus, kamaráde. Koukám, že hraješ titul, který spadá do českého kulturního dědictví. Pustil bys mě k tomu chvilku? Ty se v tom nějak vyznáš. Ale máš pravdu, je to klenot. Pazím to furt dokola. Jsem totiž maximální fanda Poldy Pankráce. Něco tě trápí? Podívej se na mě pořádně, víš, kdo jsem? Nevím, neruš, pazím. Já jsem přece tvůj idol, Pankrác. Cože? Ukaž se. To teda pěkně kecáš. Pankrác vypadá úplně jinak. Jestli si chceš zahrát nějaký dobrý retro, tak si vyber jinou bednu. Je toho tady dost a už mi nefuň na záda. No jo, Pankrác se za ty roky docela změnil, tak se nedivím, že ho nepozná už. To je věcí, co tady máme, páčidlo. Co dělá v muzeu her páčidlo? Asi se tím občas dostávají do těch automatů, když selže klíč?
No. V každém případě teď už je moje. Pářidlo se vždycky hodí, že? V každé adventuře. Zásuvka? To je elektrická zásuvka. Tak jdeme pro všechny ty automaty, no tak asi jo. Tenhle funguje. To jsou fakt krásný kousky. OK. Zapnu si... Zkusíme zapnout, ne? Samý dobrý gamesy. Hned bych si ně... OK. Zapnu si tenhle. Mít týden... Hele, zapni si jenom jeden automat. To budeš hrát všechno najednou. Mám tady Dobře. Počkej. Díky za upozornění. Tenhle funguje? Teď je to pouští zapínat všechny. Zapnu si tenhle. To jsou fakt krásný Jo, kousky. Já vyhodím ty pojistky, že jo, až to zapnu všechno. Zkusím to zapnout. Logiši. To jsou fakt... Krásný kousky, pojď, zapínej. To jsou fakt... Je tady ještě... Krásný toho kousky. Toho je víc. Zapnout? Zapnu si tenhle. Pojď, zapínej. Šup. Samý dobrý ga... Nazdar. Automat, co jde zapnout? Zapnout? Tenhle funguje. Super, automat, tyhle nejdu zapnout. Zapnout, hele. Zkusím to zapnout. Super. Samý... Ještě to nespadlo, Tenhle jo? Funguje. Pojď. Mít týden... Ale, nějak nám to rozblikalo žárovku. Elektrika už je fakt asi na hraně. Počkej, a tady mám... Nemůžu tady nějak jako kističům asi... Počkej, není to ta... Hele, to je po tom holu. Sakra, tuhle hru už jsem někde viděl. Ale za živýho boha si nevzpomenu kde. Nebudu to hrát znovu, doufám. Mimochodem... U toho minulý dílo jste mi psali, že jsem to neměl přeskakovat, že i nějaký jako ne úplně zdatný let's playeri a streameři a nevím co, to zvládli. Ale musíte pochopit, že ne, já nejsem žádný gamer, já jsem nikdy nebyl. Já si každou hru zahraju na to nejmenší obtížnost, abych skoro nemusel nic dělat, abych mohl jenom vypnout hlavu a koukat. Takže když prostě se nezvládnu stresovat hodinu u mačkání šipek, tak se omlouvám. Ale o důvod víc, abyste si to zahrali sami. Sakra, tuhle hru. No a teď co tady ještě by nějaký měl jít zapnout, že abych to schodil, ale tady jsem zapnul už všechny. Tady jsem tady ještě nezapnul. A co strčit do té zásuvky to páčidlo a pěkně to... Ne, zkratovat, to jsem chtěl. To je elekt... Co by tady ještě mohlo jít? Tady už nic nejde, tak podle 100% musím najít nějakou zásuvku, vidličku, abych ji strčil do té zásuvky, nebo něco takového. Tak posilka? Posilovna akčních hrdinů. Hele. A je tu můj oblíbenec Rambousek. Sylvester Stallone. To je síla. Co dělá, on se jde v oběsi? Krejzar? Počkej, strašně věcí zase, hrozně vjemu rukavice. A hele, boxerky, jen se tu tak válej. Snad nebude nikomu vadit, když si je vemu. Nebude. Super, nevadilo. Co tady máme? To už je zpátky... PS? Crazy... Počkej, tak pokecáme tady se Štalonym. Hele, kam se cpeš, hubeňoure? Já? No jasně. Kam si myslíš, že jdeš? S takovou muskulaturou to ani neskoušej, nebo tě tady sežerem. Vypadáš jako splašená hromádka párátek. Promiňte, zapomněl jsem se rozcvičit, hned jsem zpátky. Tak si hlavně nezapomeň svaly doma ve vitríně. No jo, to jsou fóry, už jdu pryč. Aha, takže mi to nepustí, no tak tady, že jo, činky. Činky, těma se ten... No počkej, tak... Pjuky, prosím tě, co mám dělat, abych byl tak namakanej jako ty? O tom si nech zdát. Tvá párátkovitá konstrukce těla se zbourá i pod skleničkou jonťáku. Tak nic, tenhle mi moc nepomůže. Aha, tak teď jsem trošku v konci... Jo, tady jsme ještě nebyli, hele. A hele, Musk. Elon Musk. Já tady kvůli té hry zapomenu, jak se ty postavy reálně jmenujou. Lahvičku? Lahvička s nápisem žiravina. To beru. Ta má 1000 druhů použití. Okej. Okay. Hele.
Nůž na sklo? A hele, nůž na sklo. Asi ho tu někdo zapomněl. Beru ho. Nůž na sklo. A tady nějaká skřínka, kryt. Nějakej servisní kryt, tudy se poleze dovnitř. Hacker jako já by s takovým strojem dokázal udělat divy. Není tu cedulka neotvírat, takže to u nás znamená můžeš otevřít. Tak se ukáž. Tak pojď. Člověče, vy jste se zbláznil. Okamžitě to koukejte zavřít nebo zavolám ostrahu. Pardon, pardon. Máte si sem dát nějakou cedulku, když jste na to zařízení tak háklivej. Počkej, no tak a co je tady to? Ovládání robotické ruky? Svářecí robot. Robotická ruka se svářečkou a spousta čudlíků. A mě asi jaký k tomu nepustí? Není tu cedule nesahat. Tak ukáž, co umíš. Nebo pustí, jo. Pustí, jo. Nuda. Jen nějaký vědecký nesmysly. Čekal jsem pořádnou fire show. Fire show. A co máme tady? Přístroj? Nějakej přístroj, bůh ví k čemu. Okej. Pokecáme s robotem, můžu jít jako dál, když tak pak? Nemůžu. Tak pokecáme s robotem, pak s mlaskem. Čau robote, my už se známe, co? No to teda. Počkejte, vidím, že vás zajímá můj sekací robot. Já to bude jiný. Dívejte se, tohle je můj nejlepší vynález. Tenhle robot přesekne cokoliv, ale hlavně nechal jsem pro něj vyvinout nejpokročilejší umělou inteligenci na světě. S ní si s váma zahraje třeba šachy, ale hlavně je absolutně bezpečný. Hele, sledujte. Provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, provázek, ruka, bomba, co? Paráda, tohle v Lupanech nemáme. No nic, mých 30 sekund na prezentaci je u konce. Dost bylo zahálení. Jak to dělal? Provázek, ruka, neskoušej provázek, to. Ruka. Takže ten nám pokud něco... Ani si tu pracku tvoju nestrkaj. Ježišmarja, člověče, co tam děláte? Pst, s Mamlasovičem láska je odchodit na léčebnu psychiatričnu. Dva Mamlasoviče já už nedat. Je artista, volodě. Moskevský cirkus nacionální oddělení monovelosipedov. Mlesk plánoval rozprášit svou grupu pro vývoj inteligenčních mašin robotných, jak oni jeho termín nesplňají. Tavariš směny dal děnky, tak je robot sykačný. Mlesk nesmí izvědět toto. Ti svoje pracky panechaj kapštině a pašol ty. Umělá inteligence rychle a levně, tomu říkám řešení. Tak se drž, Voloďo. Aha, zajímavý, okej. Pokecáme tady s Maskem. Dobrý s den, Maskem, pane. Teda? Dobrý den, jmenuji se Elvin Musk a radši se mi kliďte z cesty. Jsem příšerně rozuřený. No snad nebude tak zlé. Nebude, už bylo. Kdyby tady nebyl CelebrityCon a díra, nikdo by mě sem nedostal ani párem volů. Co pak se vám stalo? Svěřte se, cizí neštěstí potě... Teda pomůžu, rád pomůžu, abyste se cítil líp. No, když myslíte. Napřed jsem zjistil, že tu nemáte prakticky žádné nabíjecí stanice a musel jsem jet od Prahy s prodlužovákem. Pak mi někdo ukradl z auta železné koule, kterými jsem chtěl předvést, že je v něm nerozbitné sklo. A nakonec mi ten čokl pomočil deku i s tousty, když jsem si chystal piknik. No, tak jsem vám to řekl a líp mi rozhodně není. A teď se mi kliďte z očí. Mých 30 sekund na sociální kontakt s cizinci vypršelo. Teda ten má vyřídilku. Já ti dám 30 sekund na sociální kontakt. Ještě jsem z tebe nic pořádného nedostal. Super. Dobrý point s těma zásuvkama, nabíjecíma stanicema na D1. Sebrat konvici. Koukám na tuhleto zařízení do zásuvky. Vypadá to jako nějaký nový prototyp kvantového gyroskopu pro jontový navigační systém vaší Starship, že? To je rychlovarná konvice. Aha, a není ani malinko kvantová? Ani malinko, na vodu to je. Sofistikovaný zařízení. A můžu si to vzít? Ať vás to ani nenapadne, běžte od toho! Dobrý, můžu tady něco... Hele, zaneřádněná deka? Není to náhodou tahle ta deka?
No ano, to je ona. Kde jste ji vzal? Klid, dala mi ji Paris. Ráda by vám ji vyprala a omluvila se, ale jaksi nemá pračku. Tak to svěřila mě. To je hezký, ale dokud z toho cítím toho jejího zakrslýho tchoříka, tak mám po pikniku a po náladě. Uvidím, co se s tím dá dělat. Tak to jste hodný. Ty stejně budu se vyprat nějak? Promiňte, že jsem na vás předtím tak vyjel. Nevadí, můžu se vás zeptat na pár věcí? Ale jistě. A je, to tu budem dlouho. Tak počkej. To bude za... Nic, tady Kecando Grando s Mlaskem si dáme příště. Já bych to tady ukončil, tenhle díl. Myslím, že to bylo velice obsáhle. Velice povídací. A mám tady rozdělaných hodně věcí. A tady musím vyřešit, jak se namakat. Tady musím vyhodit pojistky. Tady musím najít chybu na sochách. A vlastně hlavně najít, že jo, ten datovej, co to už bylo, jak se to jmenovalo. Datovej trezor. Tak to máme rozdělenýho do příštího dílu docela dost. Tak... jo, budu se těšit u toho pátýho. Doufám, že vás to stále baví. Mě samozřejmě moc. Tak se mějte krásně. Málem jsem řekl to rozloučení, co jsem říkal dřív. Teď mi to tam skoro naskočilo. Tady je vidět, že to nebylo úplně vymyšlený, že to prostě jde na ten jazyk automaticky. Mějte se krásně, skládejte, víte co? Třásně. Ne, mějte se super. Vidíme se u pitky. Čau.